Takže nazdar všichni, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa z OMSI 2. Dneska tady máme novou aktualizaci mapy 400 a je to konkrétně verze 1.3 a v téhle nové verzi si ukážeme novou linku 349, která jede z Mělníka Mlazice až do Prahy na Ládví. Takže jdeme na to. Na začátek videa bych chtěl ještě poděkovat všem našim členům, kteří podporují tento kanál. Děkuju moc. Tak jako vždycky, tak si nejdřív představíme vůz, se kterým dneska pojedeme. Takže dneska pojedeme s vozem Iveco Crossway Line 12M a je to vůz společnosti ČSAD Střední Čechy AS. Evidenční číslo 8174. Tento vůz pochází z roku 2014, avšak v roce 2022 měl vážnou nehodu, po které byl natrvalo odstaven a vyřazen z provozu. Tento vůz se taky liší několika atypickýma věcma. Třeba tady máme výklopný okýnka pouze v zadní části vozu, což je taky takový zajímavý, ještě jsem to u žádného crossway neviděl, takhle u toho novějšího. Máme tady třeba i držáky na skybox a dneska nás pohání, on to teda asi není, nevím, jestli je to pravá textura, ale to je jedno. Dneska nás pohání, nebo tento autobus pohání slabší motor Tektor, takže uvidíme, jak to pojede. Ještě jsem s tím Tektorem asi vlastně nikdy nejel, vždycky jezdíme jenom s kurzorem. Co se týče interiéru, tak ten je docela zajímavý tady tímhle jakoby rádoby dřevěným obložením, co se týče té spodní části interiéru. Vypadá to docela dost luxusně, ještě takhle v kombinaci s těma hnědýma sedačkama. Máme tady samozřejmě i nějaký prostor pro kočárek, což teda v kombinaci s těma jednokřídlýma zadníma dveřma je za mě takový docela smutný, protože ten kočárek se tady musí blbě docela nakládat a vykládat, jo? To je takový docela smutný, ale máme tady, co máme. Ale jinak ten autobus vypadá hodně pěkně, máme tady takový modro-bílej repaint, vypadá to fakt hodně pěkně, máme tady i docela pěkný poklice a jinak ten autobus je prostě upravený podle standardů, který Peťa dělá, takže můžeme čekat hodně kvalitní úpravu. Tak jo, takže to bylo něco málo k autobusu, doufám, že jsem na nic nezapomněl a můžeme si jít ten autobus nějak jako nastartovat, zaktivovat, přihlásíme se do kasy a můžeme pomalu vyrazit na linku a řekneme si něco málo o tady téhle nové aktualizaci. Tak jo, takže my si můžeme teda nastartovat vůz. Jak můžete slyšet, tak má úplně kompletně jiný zvuk než samozřejmě ten kurzor. Tak, zavřeme si dveře, ať se nám tady udržuje to naše teplo tady. Tak, přihlásíme se do kasy, takže si ho nejdřív zapneme. Nemusíme dneska vůbec řešit ten tachograf, protože jedeme pouze, je to pod 50 km, ta celková trasa téhle linky, takže nemusíme vlastně ten tachograf vůbec nějakým způsobem řešit. Tak, kasa nám ještě bude teda nabíhat. Ještě co jsem si tak všiml, tak za čelním sklem máme takhle vánoční stromeček, takže je to takový pěkný vánoční easter egg. Tak, už se nám kasa nějakým způsobem načítá. Jinak asi jako co se týče interiéru nebo tady té palubní desky a tady té úpravy, tak to asi není úplně nějak jiný, takže je to prostě standardní úprava, to co prostě jsme od Peti jako zvyklí. Tak, PIN ID, já jsem si to změnil, takže já mám 1, 2, 3, 4, potvrdím a 1, 2, 3, 4. Tak, podíváme se ještě na jízdní řád, teď jsem úplně zapomněl, kde ten jízdní řád je, on je vlastně tady. Tak, jak můžeme teda vidět, tak Mělník Mlazice, vyjíždíme ve 13.55 a Praha Ládví budeme 14.40, takže je to nějakých, co tak počítám, 45 minut, takže úplně ideální. Za mě úplně ideální prostě trasa. Vede to samozřejmě, jak můžeme vidět, tak máme tady několik nových částí mapy v Mělníku a pak samozřejmě v té Praze. Takže na to jsem teda hodně zvědavý, na tu Prahu. Tak, jo, ještě si tohle teda otevřu. A máme dneska ten turnus 349-141. Ještě si teda otevřu odpočet takovým způsobem. Tak, otevřu lístek. Turnus tady nastavíme. Ještě. Tak, 349-141.
Tak vyberu 349-141 a máme teda odjíždět 13.55 a máme tady linkospoj 100-349-1044. Tak můžeme takhle potvrdit a teď se nám krásně všechno tady už načetlo, takže už máme jakoby kasu připravenou k odjezdu. Tak jo, takže my jsme připraveni na jízdu, já mám za nějakých 5 minutek odjezd ze zastávky Mělník Mlazice, takže bych měl pomalu vyrazit. Ona teda, ta zastávka je relativně blízko, takže zas tak spěchat nemusím. Já se jen podívám, jak tady jsou ty světelné režimy, ale asi není potřeba ještě rozsvícovat světla, protože ještě máme venku docela světlo, takže to asi řešit nebudu. Tak jo, takže já bych teda vám už takhle zapl kameru, máme odbržděno, světla zapínat nemusím, jo, ještě co jsem teda zapomněl, tak samozřejmě zapnout si takhle kamerku, takže to je taky základ, aby jsme měli nějaký důkazní materiál, samozřejmě pro v případě nehody. Tak dneska bych chtěl zase, tak jako minule z této linky nebo z téhle mapky, tak bych chtěl předvést úplně ukázkovou jízdu. Uvidíme, jak to bude samozřejmě možné. Tak tady vyjíždíme teda z Mělnické garáže. Tady předpokládám, že ten autobus, když teda končí v Mělníku Mlazice, tak, že tady prostě čerpá ten řidič aj nějakým způsobem přestávku, že zajede tady právě na do těch garáží. Možná i někde tady, ale tady vidím odstavený autobus, takže tady teďka samozřejmě stát nemůžeme, ale kdyby tady ten autobus nestál, tak si myslím, že by šlo zaparkovat tady na nějakou pauzu. Ale samozřejmě v těch garážích nebo v prostorách garáží, tak máme samozřejmě místa dostatek. Tak a jak jsem teda říkal, tak tu zastávku máme fakt jako za rohem, takže já si myslím, že tam přijíždím akorát. A navíc ta zastávka není v ostrůvku nebo v takovém tom výkroju, takže bohužel zasahujeme do provozu a omezujeme tam nějakým způsobem ten provoz, no, těch aut. Takže to je takový nešťastný tady docela. Tak já si tady dám pozor na to odstavené auto. Tak zleva asi nic nejede. Ještě se podívám zprava. No zprava nechám projet ty auta. Mohl jsem teda asi tam najet, protože byly ještě relativně daleko. Ale v rámci bezpečnosti je nechám samozřejmě projet. A jak vidíte, tak tady je naše první zastávka. Takže dám takhle blinker, máme teda odjezd až za 2 minuty, takže bohužel tady teď budeme 2 minuty překážet. Tak otevřu dveře a tady těch pár lidí ještě teda samozřejmě odbavíme. Dobrý, jednou na celý den, prosím. Tak otevřeme si kasu na celý den za 140 korun, vrátíme 10. Tak tady zdravíčko, people. Jednu jízdenku. Jednu jízdenku, není problém. Děkuji pěkně. Tak, máme odbaveno, takže já zavřu dveře. Já si tady ještě takhle skryju volant a jenom si zapnu tady tu klimandu a dám to tady na 20 stupňů. Ať se ten autobus nějakým způsobem vytápí. Já nevím teda, kolik mám v autobusu. Mám tady 13 stupňů, takže to je relativně dobrý, ale ať tady mají cestující samozřejmě nějaký tepelný komfort, tak nechám to na těch 20 stupňů nastavený. Protože venku máme 5 stupňů, takže samozřejmě ten autobus by byl za chvilku úplně vymrzlý, kdybych to topení nějakým způsobem nezapl. Tady tahle automatická klimatizace se mně fakt líbí, člověk se tam prostě nastaví vpředu tady ta první hodnota, ty stupně, tak předpokládám, že to je nějakým způsobem regulace teploty u řidiče a potom těch 20 stupňů tady napravo, tak to je teda regulace teploty právě v tom salonu pro cestující. Tak, my máme teda za půl minutky odjezd, takže to už ani nebudu přetáčet nějakým způsobem čas. Za náma stojí jenom jedno auto.
Doufám, dobře, ještě když tam máme čas, tak se jenom rychle podívám na nastavení, přepínání zastávek, GPS režim máme zapnutý a jinak nechám defaultní nastavení na ten spořič displeje nebo spořič té obrazovky, to si myslím, že dneska necháme. Tak, už nám to píplo, máme teda čas odjezdu. Příští zastávka je Mělník Loděnická. Tak, za tu kameru se omlouvám, ale už by to mělo být v pořádku. Já jsem si to klasicky neskontroloval. To je prostě moje blbost. Ale teď už by to mělo být OK, ten pohled z té kamery. Tak, zastávku máme hned před náma. Máme teda odjezd za 5 vteřin. Nevím, jestli tam bude... Jo, někdo tady stojí. Nestojí. Jo, stojí. Paní je tam... Příští takhle blbě. Mělník, Loděnická. Tak, tu zastávku už tam máme, takže ještě jednou přepnu. Mělník, Loděnická. Dobrý den, jeden nepřestupní lístek. Prosím. Tak, nepřestupní lístek. To je přestupní, sorry, nepřestupní. Takže 8 korunek na zpátek a pade. Tak, můžeme teda zavírat. Příští zastávka, Mělník, Šovka. Tak, jinak co se týče teda té nové verze. Tak jak jsem teda říkal, je to verze 1.3. Je to asi největší aktualizace, kterou Peťa vydal, protože je tady velká část nové mapy. A máme tady samozřejmě novou linku, máme tady dvě nové verze autobusů a tak dále. Abych to teda přečetl hezky po pořadě. Tak máme tady nové MHD označníky v České Lípě, nové PIT označníky, úpravy v centru Dubé. Není to jako blíže specifikovaný, takže nevím přesně, co tam je za ty úpravy. A nový zpomalovací ostrůvek na příjezdu do obce Dubá Deštná. A ještě třeba úpravy v okolí Stříškova. Jo, takže to jsou všechny úpravy. A co se týče právě těch novinek, tak teďka, jak vidíte, máme tady velkou novou část mapy, hlavně co se týče Mělníka a pak teda co se týče té Prahy. Jinak do Prahy budeme využívat tu stejnou dálnici, po které jsme jeli už předtím, takže tam jako zas tak nic novýho nečekejte, ale i tohle je samozřejmě velká novinka. Pak tady máme aktualizace pro Iveco a Irisbus Crossway a tam jsou nějaký nový verze, který za chvilku přečtu. Mělník, Šovka. Tak, tady už máme z nějakého důvodu teda minutu zpoždění. Uvidíme, jestli tady někdo bude chtít nějaký lístek. Dobrý den. Dobrý. Poloviční nepřestupní jízdenku, prosím. Poloviční z peněženky. Tak, můžeš. Příští zastávka měl... Dobrý den, nepřestupní lístek. Zaplatím to z peněženky. Nepřestupní z peněženky. Tak, paráda. Můžeme zavírat. Paní si tam jenom pípne lístek a jedem. No, takže jak jsem říkal, máme tady dvě nové verze autobusů. Je nová verze Iveco ČSAD střední Čechy 8174, to máme právě my, to je ta nová verze toho Iveco Crossway. A pak tady máme ještě novou verzi Irisbus Crossway. Teď jsem myslel, že to stihnu před to Audinou, asi ne. Tak, ten bliká, ten nebliká. Taky nebliká. No, tady už pojedu, tady to stihnu. Pak tam teda máme, jak jsem říkal, ten Irisbus Crossway. A je to společnost Arriva střední Čechy. Takže ten je taky zajímavý. Pokud byste si na tenhle autobus chtěli podívat, tak ho měl Marvy ve svém videu z této nové linky, takže rozhodně se na to video podívejte. Myslím si, že ten repaint je přímo od Marvyho na tu Arrivu, takže
To bude určitě hodně taky zajímavý autobus, ale já samozřejmě mám rád tady tyhle novější stroje, takže jsem si řekl, že tady vezmu, ať mám i změnu oproti tomu Marvimu videu, tak tady vezmu samozřejmě tady tenhle autobus. Tak a ještě takhle na začátek bych chtěl teda říct, doufám, že jste všichni viděli video, který vyšlo 1. prosince. Je to moje nová soutěž. Když tak, odkaz máte v popisku videa, takže rozhodně se zapojte, můžete vyhrát jak přístup k téhle mapě na měsíc, nebo roční předplatný právě na Simt, takže rozhodně se zapojte. Tak. Zdravím. Jednu bez přestupu a platím z peněženky. Tak, z peněženky. Co dál? Tady si paní jenom pípla. Dobrý, jednu celodenku z peněženky. Celodenka z peněženky. OK. Tak, už nám to tady ohlásilo příští zastávku. Takže můžeme vyrazit. Doufám, že nějakým způsobem nebude plná dálnice. A nebo že tady nebudou ty kolony na těch kruháčích tady v Mělníku. To moc dobře, kdo mě sleduje, tak ví, že tady jsme měli problém. Tady se nějakým způsobem prostě buglo to AIčko a jezdilo tady pořád dokola. Myslím, že to byl Bavorák. Tak tady furt jezdil dokola, tyjo, to byla to docela sranda, no. Tak, tady jsem to vzal trošku tím prostředkem. Ale myslím si, že to zas tak nikomu nevadí. A máme tam teda ještě zastávku Neratovice-Biškovice. To si teda taky nepamatuju, takže poslední zastávka v Mělníku je Mělník-Cukrovar. Takže OK. No jsem na to fakt zvědavý prostě. Kudy ma přesně pojedem a tak dále. Jedeme samozřejmě přes Mělník autobusové nádraží, to už moc dobře známe. Jinak je taky hustý, že tenhle autobus je fakt jako krátce zpřevodovaný, protože já už tady mám 6 a točím nějakých 1200 otáček při 50 km/h, takže fakt teda hodně krátký převody. Tak, uvidíme. Tak, ty si jíždíš, takže já můžu jet. Tak, tady opatrně na ty auta. Tady máme zastávku Mělník pivovar. Mělník pivovar. Dobrej. Dobrej. Jednou z peněženky s přestupem. Přestupní z peněženky. Když to mě strašně baví, tady to bezkontaktní placení. Dobrý den, poprosím vás jednu nepřestupní platební kartou. Platební kartou. Tak, máte to tam. Zdravím, jednu seniorskou nepřestupní. Nepřestupní seniorská. Osoba 65. Tak, tady chceme takhle a 70. Není zač, jo, ještě. Přestupní, prosím. Přestupní, jasně. Děkuju. Není zač. Dobrý den. Ještě. Bude mi stačit nepřestupní lístek. Tyjo, tady teda nastupuje lidí. To je strašný. Děkuju. Tak, OK. Můžeme zavírat. Nic za náma nejede. Takže můžeme krásně valit na autobusový nádraží. Pak máme teda zastávku Mělník u Hřiště, tu si samozřejmě ještě pamatujeme všichni z mapy, teda z mapy, z linky 400, potažmo 410, takže prostě tuhle zastávku hodně dobře známe, ale zastávka Mělník Cukrovar, to teda upřímně vůbec si nejsem jistý, kde to je, protože zastávku Mělník Cukrovar jsme ještě nikdy neobsluhovali, takže to určitě bude specialitka právě tady téhle linky. Plus ty Neratovice a Třebenická si myslím, že už je v Praze.
Nejsem si jistý, ale myslím si, že to tak bude. Tak, doufám, že nám tady vyjdou semafory, ať se tady na tom autobusáku zase tak úplně nezdržíme. Tyjo, tady co bych měl asi zpomalit. Uvidíme. A, ah, OK, tak já jsem chtěl ještě dát ruční brzdu, abych nemusel stát nohou na brzdě a vyšlo to úplně krásně. Tam se nám blíží auto, ale to je ještě relativně daleko, takže můžeme úplně v klidu využít toho prostoru. Ale teda musím říct, že se s tím autobusem jezdí úplně krásně, příjemně. A i ten Tektor, i když je slabší, tak nějak úplně to nepociťuju, tak taky máme skoro prázdný autobus. A to je bych asi, ježišmarja, tady jsem si trošku zpletl tlačítka. Co jsem chtěl říct, hlavně máme teda skoro prázdný autobus, nebo poloprázdný autobus, to je jedna věc. A druhá věc, nemáme tady zatím žádný kopce, ale jako nezdá se mě zas tak slabý. Směr Praha, jo, takže máme až tam nástupiště jedna. A má teda takový příjemný zvuk, fakt teda příjemně zní. Ten kurzor taky má něco do sebe, ale ten Tektor teda taky jako nezní vůbec špatně. Tak, tady nám to neodhlásilo, takže já si odhlásím sám. Mělník, autobusové nádraží. Tak, nevím, jestli někdo chce. Dobrý den, celodenní jízdenku, prosím. Úřiště. Jo, teď nám to ohlásilo až teď, takže já budu muset tu zastávku přepnout, jo, vždycky nevím, jo, tady, vzad. Tak, dobrý. Denní, tak, není zač. Dobrý. Jednou na celý den, prosím. Na celý den, paráda. Pěkně děkuju. No, co je? A jo. Dobrý den. Jednu přestupní jízdenku, prosím. Přestupní. Pěkně děkuju. Tak, dobrý není zač. Jednou poloviční přestupní, zaplatím kartou, prosím. Jasně, kartou. Jo, tady je docela dost lidí, já už teda zavřu ty zadní dveře, ať tam neuniká dobrý teplo vzadu. Nepřestupní lístek vás poprosím. Nepřestupní lístek, není problém. Pěkně děkuju. Dobrý den, přestupní lístek na peněženku, prosím. Na peněženku, jasně, necháme to takhle. Je dobrý, že to je levnější na tu peněženku, to je super. Zdravím, celodenní peněženkou, prosím. Celodenní peněženkou, okolik, tyjo, tady bylo dost korun, jako teda, jo. To je teda hodně dobrý. Tak, super. Dobrý den, jednu žákovskou z peněženky. Žákovskou z peněženky, a počkat, ale já neřekl jsem, ale jakou, přestupní. Dobrej, nepřestupný lístek vás poprosím. Ty jo, platíš 2 kg, jo, no teda, to bych tě asi vyhodil. Pěkně děkuji. Tak ti to dám takhle v drbákách. Jednou na celý den z peněženky. Na celý den z peněženky. Tak a ještě jedna paní a můžeme vyrážet pomalu směr dobrý Praha. Dobrý den, jednou nepřestupní. Nepřestupní, taky 2 kg, ty jo, co je lidi. Díky. No jo, všichni vždycky platí kartou, tak to je jasný, nemají potom drobný, že jo. A já tady mám vydávat drobný, no, tak to je fakt super. Tak, OK, máme teda 3 minuty zpoždění. Není to teda tolik, protože asi jsme tady měli nějaký vyrovnávací čas. Je pravda, že jsme teda nestáli ani na tom semaforu, takže ono prostě to nějak tak vychází. A teďka to vyšlo dobře. Tak, a tady jedeme kudy? Na hřiště je to vlastně rovně, takže jedeme rovně. Tak, tady uvidíme. Jo, dobrý. Tyjo, jak kdyby tady byla nějaká preference MHD. Předpokládám, že tady žádná není, ale jak kdyby to načetlo vždycky náš autobus a já dostal hned zelenou, to je super. Tak, tady máme 30 kvůli těm přechodům, takže samozřejmě tu 30 budu dodržovat. A
Mělník cukrovar, tyjo, na to jsem teda hodně zvědavý, na tu zastávku, kde to bude. Samozřejmě to bude někde po cestě, logicky, ale protože ten mělník není zas tak velký a aspoň co se týče teďka už směr Praha, tak ten mělník už není zas tak velká část právě naší trasy. Tam svítí stopka, asi svítí ta stopka nebo ne, jo, svítí. Takže někdo bude vystupovat, ok. Takže jsem moc zvědavý teda, kde bude zastávka Mělník cukrovar. A teď si nejsem jistý, jestli jsme to náhodou na lince 410, jestli neobsluhujeme ten cukrovar, protože mě to teďka mě to nějak trklo a něco mě to teďka říká. Jo, mohl bych zase zapnout kameru. Tady jsem se trošku zapomněl podívat doprava. Tak. Mělník u hřiště. Dobrý den vám přeju. Jednu nepřestupní. Dobrý prosím. Den, nepřestupní, jasně, za 42, takže 8 korun, krása. Tak, zavřu dveře. Příští zastávka, Mělník. Tak, pustí nás pasat. Dobrý, pustí. OK, takže už nám teďka zbývá poslední zastávka v Mělníku. A pak teda Neratovice-Biškovice, tyjo, to jsem fakt zvědavý. Máme tam být za nějakých 10 minut. Jsem fakt zvědavý, kde ta zastávka nebo kde ty Neratovice budou. Jako 10 minut je samozřejmě dlouhá doba, dlouhá jízda. A za 30 minut bychom měli být v Praze, takže jsem zvědavý, jak to stihnem, protože naposled se nám to zpoždění a celkově jsme to strašně moc rychle dojeli, tyjo, my jsme v té Praze byli fakt jako hodně brzo. Tak, tady teda jedeme směr Praha. Jo, ono je to tady, ten cukrovar. Tak to nevím, to jsme tady asi ještě nikdy neobsluhovali. Ale nechci kecat. Jo, paní takhle stará, takhle jde hned z konce. Super. Tak já zastavím takhle. Jo, teda ty zadní dveře se mohl nechat zavřený. Dobrý. Celodenku. Zdravím. Celodenka platební kartou. Dobrý. Dobrý. Celodenní nad 65 let. Jasně. Děkuji. Prosím pozor, změna tarifního pásma. Tak, OK. Můžeme vyrazit směr Neratovice. Jak jsem teda říkal, máme tam být teda už 14.20, bohužel tady jsme měli na odjezdu nějaký 2 minutky zpoždění, takže budeme asi tak 14.22, uvidíme, třeba to tady nějak doženeme trošku svižnější jízdou, samozřejmě dle předpisů, ale když pojedu trošku svižnějc, tak bychom mohli to zpoždění lehce dojet, ale to zpoždění samozřejmě nemáme takový, jak mívám třeba na lince 400, jo, která je samozřejmě extrémně dlouhá. Jinak ještě jednou teda upozorňuji, kdyby to na začátku videa nikdo nepostřehl, tak pořád trvá, nebo teďka začala moje soutěž prosincová, kdy můžete vyhrát, je tam dohromady 6 cen, 3 z toho jsou měsíční poukazy na právě linku 400 nebo mapu 400 a celkově přístup ke všem těm addonům, který Peťa vytváří, takže to máte na jeden měsíc a můžou to vyhrát až 3 lidé. A potom tam jsou 3 roční poukazy na SIMT, takže a dokonce roční, jo. Minulý rok jsme dělali, myslím, 4měsíční poukazy jsme měli. A teďka máme roční, takže teda je to brutální a ty poukazy teda věnoval
do hry Tomáš Fajna a jeho tým, takže za to jsem fakt rád, za tady tu spolupráci. A takže se určitě zapojte a podle mě to bude, budete strašně rádi, když to někdo vyhraje, tak jako získat takhle hezky soutěži roční přístup k Simtu nebo měsíční přístup tady k této mapce, můžete si ho vyzkoušet, můžete si vyzkoušet všechny ty addony, které teďka na videu vidíte, takže určitě se zapojte do soutěže, šanci má každý. Není to nějak jako loknutý na to, že mám právě ty členství, vůbec to nesouvisí s tím, že mám členství, může se tam fakt zapojit úplně každý. Tak, tady máme mou strašně oblíbenou, berte to trošku s nadsázkou, tady tu obec Kli, která je docela dost dlouhá a já vždycky jsem fakt nevěděl, jestli jsme pořád v té obci nebo už ne, takže teďka vím, že začala obec, byl tam začátek, že jo, takže musím sledovat dopravní značení, abych věděl. Tak, zapl jsem kameru, dobrý, teď jsem se zase lekl, že jsem mu nezapl, to je takový moje prokletí. Tak, co tady máme za značku? Jo, já jsem se bál, že to je ještě nějaká omezenější rychlost, ale naštěstí to je jenom omezení hmotnostní tady do ulice nalevo. No jinak, začíná se nám to pěkně rozrůstat celkově ta mapa, takže za to jsem fakt rád, už tady máme fakt hodně linek na výběr a ta 349 je podle mě hodně zajímavá. Máte tam pěknou část Mělníka a já jsem teda zvědavý na tu Prahu, protože samozřejmě vymodelovat Prahu je jako docela voříšek. Já jsem to teda už viděl samozřejmě v tom Marvin videu a viděli jsme i screenshoty, který Peťa postoval na svůj Discord, takže už nějak tak samozřejmě vím, jak to vypadá, ale jsem strašně zvědavý, až do té Prahy vjedu, jaký z toho budu mít pocit, protože jako udělat právě takový velký město, to je docela těžký. Jo, fakt to není vůbec jednoduchý, je tam strašně moc objektů, strašně moc detailů, který musíte doladit, aby se právě ten hráč, který vjede do toho města, cítil jak v tom městě, jo. Protože neříkám, že vesnice nebo tady tyhle menší města, kterýma teďka projíždíme, takže jsou jako jednoduchý na vymodelování, to jako rozhodně ne. Ale je to samozřejmě o dost jednodušší, než udělat prostě nějakou městskou část hlavního města, jo, takže to fakt jako na to jsem zvědavý. Už když jezdíme do Prahy v rámci linky 400, tak už tam to vypadá fakt hodně dobře a teďka tady máme novou část. A máme teda, myslím, že tam je pak sídliště Ďáblice, nebo jsou to ty Ďáblice, jako městská část, nevím. To teď fakt netuším. Každopádně u toho Ládví tak jenom vyhodím lidi a pak pojedu vlastně do těch Ďáblic právě odstavit autobus, protože tam není moc kde právě u toho Ládví. Tak, Kli máme za sebou, byla to fakt dlouhá vesnice, nebo město teda, obec. Takže můžeme v klidu akcelerovat na vyšší rychlost. Já teda vůbec nevím, jak se pojede na té dálnici, vzhledem k tomu, že tady ty převody v tom autobusu jsou fakt jako hodně krátký. Tak, máme tady další obec, takže opět zpomalím na 50, ale teda má to vlastně jednu výhodu tady tohle zpřevodování, protože tady teď bude docela dost obcí a já nemusím vlastně podřazovat na 5. A když vlastně vyjíždím z obce, tak bych normálně musel zase přeřadit na 6. Já takhle můžu mít tu 6 pořád zařazenou a můžu akorát ubírat rychlost a přidávat rychlost, takže jako má to samozřejmě nějaký plusy, no, ale na té dálnici si myslím, že budeme točit fakt hodně otáček, no. Ale uvidíme. Tak, už jsme zase mimo. Jo, já teďka mám úplně plný plyn na podlaze, jo? A je to jako, je to pomalejší než ten kurzor. Je to fakt pomalejší, ale ne o tolik, jako dá se s tím úplně v klidu zrychlovat.
Tak, někdo bude v Neratovicích vystupovat. Svítí nám tam stopka a tam vlastně svítí i ta ikona, já na to pořád zapomínám. Jak často natáčím prostě různý autobusy, že jo, střídám, takže jsem vždycky zvyklý na nějakou formu prostě upozornění. Třeba v Solarisu a pak to tady hledám nějakou ikonku, že se mě tam rožně právě na tom Crossway, ale ta ikonka je pouze ta černobílá na tom displeji, takže není zas tak vidět, no. Tak, tady máme vzhledem k tomu zúženému mostu 50 km v hodině. No je teda fakt docela úzkej tady. A já si myslím, že každou chvíli bychom měli přijíždět do Neratovic, protože máme jakoby odjíždět z Neratovic za 20 vteřin necelých, což teda samozřejmě logicky nestíháme, ale během pár minutek, během tak dvou minutek bychom už měli jako fakt podle toho zpoždění a i tak bychom měli z těch Neratovic jako reálně vyjíždět, takže jsem na to fakt zvědavý, kdy Neratovice budou. Ale budou to určitě Neratovice, nebo ty Biškovice, teda nevím, jak to bude pojmenovaný ta obec. Ale bude to určitě nějaká obec, kterou jsme už projížděli několikrát v rámci linky 400, akorát jsme tam nezastavovali, protože samozřejmě linka 400 tam prostě nezastavuje. Tak, tady někde bude ta obec, pokud jsem to teda s něčím nespletl, ale vlastně ne, tady bude někde ta obec, kterou můžeme profrčet 70, protože veškerý ty baráky a ta zástavba těch rodinných domů, tak se nachází pouze na levé straně a myslím si, že to je právě tady. Jo, že tady je přímo zóna 70. Jo, je to tak. Takže tady můžeme krásně profrčet obec 70, to je úplně boží. Vlastně ono dřív se jezdilo 60 ve městě, už je to teda hodně dávno. A nevím, jestli vůbec někdo, jestli mě sleduje někdo, kdo si to pamatuje. Ale dřív se ve městech a celkově v obcích jezdilo 60. Což teda je docela... Ono jako 60 a 50 je docela rozdíl. Ono se to nezdá, je to jenom, řeknete si, tyjo, to je jenom 10 km v hodině, ale ono je to fakt jako velký rozdíl, jo, když jedete ve městě v autě, v osobním jedete 50 a nebo 60. Takže jako ústý. Už na nějakým úseku, na nějaké dálnici, myslím, že to je Praha-Plzeň, nějaká dálnice, někde tam v tom místě, tak máme dokonce povolených 150 km v hodině. Což teda jako je masakr. Já bych to uvítal na každé dálnici, protože kdo prostě umí jezdit, tak já jsem toho názoru, že těch 150 prostě na dálnici jako je schopný uřídit. Tak, tady jsem sice teď nemusel podřazovat, ale už to tam nechám tu pětku. Takhle se tady přehoupneme krásně přes ten železniční přejezd. Jako musím fakt pochválit Vikra, Vikro je prostě fakt šikovnej na ty modely do OMSy a i úpravy do Simtu, jo. Repainty, zvuky, to je prostě brutální. Že někdo má prostě fakt tolik času a takový schopnosti na to udělat, to je fakt brutální. A má právě krásný modely těch železničních přejezdů, který právě dodal do téhle mapy a jsou úplně neskutečně hezký. A nikdy jsme tady, já nevím, jestli tady vůbec ty vlaky jako jezdijou, protože nikdy jsme na žádný nenarazili. Mám pocit, no nenarazili, ne. Nikdy jsem tady nestal u žádného železničního přejezdu. Takže Bůh ví. Tak, Neratovice, super. Jo, zase jsem podřadil na tu pětku už ze zvyklosti prostě. Tak, máme docela už jako ten autobus jako plnej, ale samozřejmě ještě nějací cestující by se semka vlezli, ale asi to stačí. Tak, před náma se nachází naše další zastávka, já si jenom takhle probudím kasu.
Neratovice, tak. Biškovice. Tady takhle trošku sjedu na bok, ale nebudu úplně samozřejmě zajíždět, protože ani nemám kam. Tak, někdo chce teda vystupovat, takže nechám vystoupit. Brayden, prosila bych nepřestupní jízdenku. Jo, to jsem vytiskl nějakou blbost. Nepřestupní. Základní. Prosím pozor, změna. Děkuji pěkně. Tak, není zač. Tak, můžu teda zavírat dveře. Ještě počkáme na ty zadní. Tak, máme za sebou nějakou kolonu aut. Ale to nás asi moc netrápí. Z Neratovic vyjíždím se 4minutovým zpožděním. Hold se nedá nic dělat, prostě takhle to je. No a teďka nás čeká 18minutová jízda na Třebenickou. A potom už je to jenom 2 minutky na Ládví, takže jsem zvědavý. Jsem fakt zvědavý, kde budeme sjíždět celkově, jo, kde budu sjíždět z té dálnice, na to jsem fakt zvědavý. Vůbec jsem si to ještě neprojížděl, proto mám i zaplou navigaci, i když myslím si, že dneska, kdybych si to aspoň jednou projel, tu trasu, tak bych to dal i bez navigace, protože samozřejmě ten úsek není tak dlouhý, abych si to jako nezapamatoval. A tady tento úsek jsme v rámci linky 400 už projížděli xkrát, takže trošičku už nějak tak vím, kde jsme. Teďka bude podle mě ještě chviličku trvat, než se dostanu na dálnici, ale minule jsem se divil, že ta dálnice, že to trvá tak, takovou chvilku to trvalo, ta jízda po té dálnici. Tak no, když tam člověk jede pořád těch 90 třeba, myslím si, že my můžeme až 100, já teda, dobrý, ještě nemám zase zaplou kameru, jo, máme tady zase konstrukční rychlost 100 km/h, já jenom se teda podívám, tak máme tady krásně Praha Ládví a takový to logo stanice metra, protože samozřejmě Ládví je jedna ze zastávek metra, teď nevím teda jaké linky, ale já si myslím, že C, ale nejsem si fakt jistý. Tak, tady se připravím na 70. Tak, dobrý, nemusím to ani nějak úplně brutálně brzdit. Těch 70, tam krásně máme, jenom jsem ubral plyn, takže to je paráda. Jinak taky teďka čtu, tady právě mám ještě Discord Peťův otevřený. A čtu tady, že uvažoval o zvýšení ceny předplatného. Vzhledem k tomu, jak je ta mapa, nebo jak jsou teďka ty modifikace jako rozsáhlý, což teda vůbec se nedivím. Vůbec se nedivím. Klidně si myslím, že na 200 korun by mohl přejít, protože teda je to fakt rozsáhlá modifikace, ať už ty autobusy, nebo právě ta mapa. No ale vzhledem k tomu, že mu asi lidi posílali nějaký finanční příspěvky, nějakou finanční podporu v rámci jako donatů, tak zůstává to na právě těch 150 korunách, což je za mě úplně super částka. Jo, často je tady to rychlostní omezení na 70. Já bych strašně chtěl vědět, kde už je ta dálnice. Vždycky to řeším, vždycky. Já vím, že on pak přijde nějaký kruhový objezd a od toho kruhového objezdu už je ta dálnice fakt jako kousíček, ale já si to jako nikdy moc nepamatuju, prostě přesně, kde je ta dálnice. No jinak, jak jste si mohli všimnout, tak bohužel tady nemám tu Omni Navigation. A je to z toho důvodu, že samozřejmě tahle mapka není oficiálně podporovaná přes Omni Navigation, navigaci. Dá se tam ta mapa jakoby manuálně implementovat do toho programu, ale vy musíte zapnout nejdřív OMSI editor, v OMSI editoru načíst celou tuhle mapu a tam potom akorát vygenerovat právě nějakou jakože tu road mapu. A potom se to dá implementovat do toho Omni Navigation a fungovalo by to.
Jenže bohužel z nějakého důvodu, já když tuhle mapku otevřu v OMSI editoru, tak těch 2700 tilů se načítá samozřejmě a skončí to u nějakých 2500 něco čísla u toho tilu 2570 něco takového a pak se objeví akorát chybová hláška a přestane se to načítat, takže bohužel teda jsem to nesprovoznil. Nejde mě to zprovoznit stejně, jako mě nejde zprovoznit Havířov. Jo? Zkoušel jsem to zase znova, všechno jsem si stáhl, jak AI autobusy, které jsou právě do toho AI listu, nebo ještě tam byly, myslím, nějaký objekty, ne, tam vlastně ten komplet balíček už na stáhnutí. Takže stáhl jsem ten komplet balíček, projel jsem to jak MapToolsem, tak OMSiTools programem, a vůbec nikde mě nechybí žádná splina nebo žádný objekt a prostě já načtu mapu, mně se tam načte třeba jedna silnice a okolo silnice je jenom tráva a nic jiného. Fakt nevím, kde je vůbec problém, jestli třeba bude problém v OMSI nastavení, a pak ještě zkusím teda přehodit nastavení přímo OMSI, ale fakt nějak netuším, kde by ten problém mohl být, ale prostě mi bohužel ta mapka zatím se nedaří rozjet. Tak a to je právě ten kruhový objezd, o kterým jsem mluvil. Takže tady sjedeme na druhým sjezdu. Máme tady 70, ale už tady pomalu se dostáváme právě k té dálnici. No už je to fakt prostě kousíček na tu dálnici. Tak já tady lehce takhle zpomalím, protože za chvilku přijde právě sjezd, respektive nájezd na dálnici a tam je docela prudká zatáčka a nechci tady jet tak úplný hovado, ale zatím ještě můžu asi zrychlovat. Já se vždycky pletu prostě, kde je ten nájezd na tu dálnici, ale už tam máme ukazatel, co se týče navigace, takže už to bude za chviličku. No a jak to vidím, tak pojedeme max asi těch 80, možná zkusím těch 90 na té dálnici, ale teď už točíme prostě 2000 otáček, fakt ten autobus docela dost vytáčíme a to není jako vůbec dobrý, no. Tak, tady jedeme pořád rovně. Je to už ten zvuk toho autobusu už je takový aj nepříjemný prostě, no, jak to točí ty vysoké otáčky. Ale to se nedá nic dělat, no. Ten autobus prostě jezdí na lince, která jezdí skrze dálnici, takže nebo která jezdí po dálnici. A prostě ten motor to musí vydržet. Tak, tady máme opět 70, takže tady tak zbrzdím na 70. On jak vždycky ten retarder zabere, tyjo, tak to začne tak brutálně zpomalovat. Já jenom fakt trošičku přišlápnu tu brzdu a on se samozřejmě automaticky zapne ten retarder. Já mám pocit, že on jde někde vypnout, že tady jde vypnout. Možná to teďka, jo, teď se nezapíná a líp jde právě dávkovat ta brzdná síla, takže já si to nechám vyplý, on samozřejmě retarder se hodí nějakým způsobem, vy šetříte hodně brzdy, protože to jako brzdí motorem, ale prostě věřím, že v realitě se s tím brzdí daleko líp, než tady právě na volantu, no. A retarder můžete manuálně tady právě takhle aktivovat pomocí páčky, já bych to chtěl jenom zkusit, já ještě vám takhle vypnu kameru, tak odstraním ten volant, jo, tady takhle pomocí páčky, tak
aktivujete ten retarder. Já bych ten retarder si chtěl nastavit tady na volant někam, na tlačítka, protože takhle já mám třeba retarder i v ETS 2. Že mám takhle na plusku a mínusku tady právě na tom volantu, tak mám nastavený retarder, takže já to možná zkusím pak to nastavení najít i právě v OMSI a že bych si to nastavil, no. Protože ten automatický retarder právě, co jsem si teďka vypnul, tak ten je na nic, aspoň to já za mě, jo, já radši budu takhle si hezky dobržďovat, jenom co se týče těch vzduchových brzd, ale samozřejmě třeba když sjíždíte z dálnice, tak ten retarder jde úplně krásně prostě využít, ten manuální. Tak, tady už se dostáváme na nájezd na dálnici. Tak, tady se ještě jako připojíme. Takhle do pruhu. Už nám bude za chvilku zapadat slunko. Fakt to je teďka hrozný, jak ty dny jsou krátký, to je úplně deprimující. Tak, a teď na to teda trošku šlápnu. Využiju délky toho připojovacího pruhu. Tak, hodím tam šestku. Já si myslím, že už se hezky můžu připojit. A vzhůru nad Třebenickou. Jak vidíte, tak těch 90 už je fakt jako docela bolest. Ještě by to chtělo teďka tady mít sedmičku, jak mají třeba některý Porsche 911. Nebo teď už to myslím nemají, ale mývali ty základní modely, ne GT modely, ale ty základní, tak mývali možnost i právě sedmistupňové manuální převodovky. A vy jste z té šestky ještě takhle to víc tu páku zvohli a zařadili jste sedmičku, což byl hlavně rychlostní stupeň určený právě na dálnice, že brutálně snížil ty otáčky a ten motor, to auto tam nebylo prostě bůh ví jak silný tady na té sedmičce, ale právě mohli jste takhle hezky na dálnici s tím jet prostě v nízkých otáčkách. Na dálnici to úplně stačilo, ten výkon na tu sedmičku, a měli jste i poměrně slušnou spotřebu podle mě, takže to bylo zajímavé řešení, protože moc aut se sedmistupňovou manuální převodovkou neznám. Vlastně já neznám žádný jiný než to Porsche. Jsem na to tenkrát úplně koukal, říkal, tyjo, cože? Vlastně manuální sedmistupňová převodovka. Hustý. Samozřejmě kamiony mají manuální a i 12 kvality, ale tam je to zase o něčem jiným, že jo? Tak, tady asi předjedeme. Nikdo v tom levém pruhu teď nejede. Nikoho úplně neomezujem. Já teda jenom musím dávat pozor na to, kde budeme sjíždět, protože ono je dost možný, že budu sjíždět, nebo ono je to asi jistý, no, nechci kecat, jo, ale je dost možný, že budeme sjíždět úplně někde jinde, než jsme zvyklí, jo. Takže uvidíme, musím na to dávat bacha. Tak, ten levej pruh se tady docela zacpává. Tak já už jsem před tím nákladňákem, takže už se takhle hezky připojím do pravýho pruhu. Nechci úplně předjíždět zprava, ale jako zase brzdit kvůli ním nebudu, no. Tak, nechám to tady v tom prostředním. Ten pravý pruh teďka bude sjíždět za chviličku. A my teda sjíždět nebudeme. Alebo aspoň myslím teda. Protože tady je samostatný sjížděcí pruh. A mám pocit, že tenhle pruh taky za chvilku bude sjíždět. Ale dobře, tak já se zatím připojím do toho pravýho. Ať na mě nikdo netroubí.
Tak, tam bylo ládví doprava. Teď teda nevím, asi se mám ale, jo, asi se mám držet tady, protože teď jsem tam viděl teda ládví doprava. No, tak nevím. Ale my jedeme prostě ještě rovně. Je fakt možný, že budeme prostě sjíždět na tom stejným sjezdu, na kterým sjíždíme v rámci linky 400. A to se uvidí. On ten sjezd bude už za chviličku před náma. Tady už bohužel teda, ten super docela valí. Tady už nemůžeme úplně nějak zrychlovat, protože samozřejmě už je tady docela dost hustá doprava. Tady sjezd na Letňany. Ty vole, tak teď jsem fakt jako, teď jsem mohl způsobit docela dost velkou dopravní nehodu. OK, tak ta oktávka mě pustí zpátky, tak to já poděkuju. A oni brzdili tyjo tak rychle, já jsem to vůbec nestihl. No, tak to je teda strašný. Co je? Tak a vypadá to, že teda budeme sjíždět na tom stejným sjezdu, takže zajímavý. Já fakt totiž jako nevím, kde je Ládví, nebo kde jsou ty Ďáblice, kde budeme odstavovat ten autobus, jo? To já fakt nevím, takže zase tak Prahu neznám. Nebo já vlastně Prahu vůbec neznám, já jenom nějak tak vím, kde je hlavní nádraží v Praze a to je tak všechno. Tak, tam máme teda novou odbočku doprava. Takže fakt jdeme tady doprava. Jako linka 349, máme tam zelenou šipku. Uvidíme, jestli to stihneme, já nebudu úplně brutálně zrychlovat. Tak, zelenou šipku jsme krásně stihli. Tady to vypadá, že máme zastávku Vysočanská. Teda, Vysočanská, Třebenická. Třebenická. Tak, zajdu teda až k označníku, aby si někdo nestěžoval. Samozřejmě tady už nikdo nenastupuje. Tak vypadá to, že zbytek s náma jede až na Ládví. Příští zastávka Ládví. A tady právě můžeme vidět směr sídliště Ďáblice. A tam pojedeme potom odstavit autobus. Takže teďka ještě pokračujeme rovně na to Ládví a teda musím říct, že to tady vypadá fakt hodně pěkně. Jakože fakt hodně pěkně. Tady by měla jasně vedle nás jezdit tramvaj. Prostě cítím se tady jak v Praze. Už jsem párkrát v Praze samozřejmě byl, takže vím, jak to tam cca vypadá. A prostě vypadá to fakt hodně, hodně pěkně. Tady máme nějakou zastávku městské hromadné dopravy. No, teda fakt jako smekám. Hodně dobrá práce, Peťo a jeho týme. Tady máme i čočky pro tramvaje. Tyjo. Jo, jako vypadá to. Ty čočky vypadají, že jsou funkční, teďka se tam přeplo stůj, protože mě blikla oranžová. Tak, a tady máme teda Ládví výstup. Ládví,
Přestup na metro C. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Final stop. Please leave the bus. Tak, tohle je teda naše konečná zastávka. Já si ještě takhle probudím tu kasu. Nechám teda vystoupit lidi. A my si tady nějakým způsobem zapneme... jak to mám udělat? Informační systém. Služební zprávy to nechcem. Zařízení, spořič, blablabla, ne, to nechci. Já bych tady chtěl nějakým způsobem... Ne. Turnus taky nebude. Obsazení. Nevím, jak tady mám nastavit třeba služební jízda, nebo prostě na panelech, aby se zobrazilo, že vůz jede třeba na pauzu, nebo něco takového. Co ten linkospoj? Ne, to nechci, že jo, linkospoj. Ty, my bychom za půl hoďky už odjížděli zase, no, to je pěkný. Služební zprávy. Jo, tady asi manipulační, měřící vůz, to nechcem, porucha. Smluvní doprava, přestávka. Tak, dáme si tam přestávku. Podíváme se, jak to vypadá na těch panelech, jestli se to tam teda přepne. Tady nenastupujte. No, ta přestávka by se tam jako měla nějakým způsobem... to zase bylo. Informační systém, služební zprávy, přestávka. Tak, uvidíme. No, aspoň je tam to nenastupujte. Nevím, proč se mi tam nechce ta přestávka. Jo, to nechci. Ta přestávka, nevím, proč se mi tam nechce zobrazit. OK. Takže my se teďka přesuneme na ty ďáblice, abych mohl odbrzdit. Tak, když už nemám teďka lidi v autobusu, tak bych mohl vypnout to topení. Tak, dobrý. Tak, zapnu vám ještě takhle kameru. Tak, tady chvilku budeme stát. Směr sídliště Ďáblice, OK. My se tady teďka budeme muset podle mě totiž otočit, to jsem viděl na Marvyho videu. My se tady budeme muset na takové smyčce otočit a na té smyčce potom pojedeme, jakoby se otočíme a pojedeme tady do protisměru a potom teda pojedeme na ty Ďáblice, pokud teďka tam není ještě nějaká jiná cesta na ty Ďáblice, ale předpokládám, že ne, že budeme muset se teda tady otočit. Já teda trošku bych měl zrychlit, ať stihneme tu zelenou, protože no to nikdo neviděl. Tak, tady máme teda tu smyčku. Nevím, jestli tady je taky nějaký spawn point pro autobus, ale předpokládám, že jo, protože samozřejmě je to počáteční destinace pro linku 349. Jo, takže nevím, jestli třeba si tady můžete někde ten autobus v té smyčce spawnout. Ježíš. Jsem se trošku zamotal v těch kamerách. Tak, a tady ještě počkáme teda na semafor a pojedeme tady doleva teda na ty Ďáblice. Jako myslel jsem, že v té smyčce bude víc prostoru pro nějaký odstavení autobusu. Ta smyčka je prostě jenom fakt na otočení. Nevím, jestli třeba tady můžete ten autobus někde jako nechat odstavený, tady třeba před tou sorkou, ale je pravda, že jsou tady všude označníky, takže nejspíš tady budou jezdit sami autobusy. Tak, tady se to takhle zbíhá do jednoho pruhu. A jo, tady musíme takhle do pravýho. No, to už je prostě klasická Praha. Ta má strašně moc pruhů, které jsou vyhrazený právě na odbočení doleva. Fakt toho jsem si v Praze vždycky všímal, protože v Brně toho zas tak moc není. V Brně máte většinou pruh rovně a i doleva. Jo, že to je vlastně současně pro jízdu rovně a i doleva. Ale tady jsou fakt jako dedikovaný pruhy přímo na odbočení doleva, což jako se mně líbí. Z druhé strany, když je ta
když je ta silnice v každém směru jenom dvouproudová, tak zase tady podle mě můžou vznikat velký kolony právě když nejvíc aut jede rovně, že jo, no, takže je to otázka, no, jestli je to k něčemu nebo ne. Tak, ale teda musím říct, že tady se načekáte, no. Nevím, jaký jsou tady přesně intervaly, ale předpokládám, kdybych jel nějak tak na knop, na nástupní zastávku, tady u toho ládví, tak potom se jako hodně zdržím právě tady na těch semaforech. Tak, my za chvilku budeme přejíždět do toho levýho pruhu, ale ještě to nechám v tom pravým, protože ještě tady pojedeme nahoru. Tady podél právě těch tramvajových kolejí. Tak doufám, že ta Audina mě to teďka nestřihne doprava do mýho pruhu. A už teda asi se dám do toho levýho. Tam už můžeme vidět odbočku právě na ty Ďáblice. Jo, tady ještě je pruh rovně a jo, jo, ono je to tam až potom. Doufám, že ty semafory jsou tady nějakým způsobem jako synchronizovaný, protože aby tady na tom prvním byla třeba zelená a na tom dalším pořád ta červená, tak to by bylo dost blbý. Ale samozřejmě vlastně auta by tam neměly výjíždět, protože když nemůžete za křižovatkou nikam pokračovat, tak do té křižovatky ani nemáte výjíždět, že jo, abyste neblokovali celou tu křižovatku. Takže na to dávejte taky pozor i v reálu. Hodně často dělají řidiči v reálu to, že tu křižovatku prostě ucpou, jo? Že tam najedou jak blbečci a ucpou celou křižovatku, což samozřejmě nechcete. Tak, už máme zelenou. Tady máme odbočku doleva. Ona je teda nějakým způsobem dvouproudová a já potřebuju do toho pravýho pruhu, ale já tak jako zablokuju asi teďka jako oba ty pruhy, no. Bohužel, co se dá dělat. Tak, asi trošku ještě zasahuju. Jako ty auta tam sice projíždějí, ale podle mě ještě trošku tím bokem tak jako zasahuju do toho jízdního pruhu. Tak. Tady už mají auta červenou, ne, tak nemají, OK. Tohle je hodně zajímavá křižovatka. Tady kdyby se víc aut postavilo za mě, tak fakt ucpeme tady úplně celou tu takovou okružní křižovatku. Ono to sice není úplně kruháč, ale trošku to připomíná nějaký kruhový křižovatky. Tak, OK, jo, tady... Jo, ty auta asi takhle můžou... Jo, dobrý, no. Trošku zmatek, ale dobrý. Zvládl jsem to. Tak, tady na té rovince se dám do pravýho. Tak, tady máme zase tramvajové koleje. Nevím, co tady jezdí vůbec za tramvaje, ale nějaká tramvaj tady jezdí. Tak, sídliště Ďáblice, tady doprava. Takže opět počkáme na semaforu. Tyjo, ta kamerka se mně strašně moc líbí. Ta palubní, co tady je. To je fakt jako hodně hezký přídavek. Tak, předpokládám, že máme jet tady takhle po směru. A tady někde teda zaparkujeme asi náš autobus. Tady můžeme vidět, to myslím i Marvy zmiňoval ve svém videu, jak se Pit snaží o standardizování právě těch nátěrů a takhle to dopadá. Máme tady crossway ve všech možných variantách. Tak, já to dám asi tady takhle na tu levou stranu, protože tady je to jinak plný.
Ještě jsem to mohl dát asi před tu sorku takhle, ale to bych asi trošku už zasahoval do té nástupní zastávky. Tak, já si myslím, že bychom to takhle mohli nechat. Takže vypnu kameru, můžu teda vypnout motor. Tak, jinak si nechám hezky takhle všechno zaplý, protože za chvilku bych zase výjížděl směr Mělník, takže si to nechám všechno zapnutý. Otevřu si teda jenom přední dveře. No a můžeme jít na ukončení video. Tak jo, takže to by bylo z dnešního videa z nové linky 349 všechno. Dole máte odkaz v popisku videa na zakoupení právě Hero Hero a pokud nechcete utrácet peníze, tak počkejte, zkuste se zapojit do mé soutěže a třeba vyhrajete právě měsíční přístup tady ke všemu, co Peťa tvoří. Ještě jednou moc děkuju podporovatelům tohoto kanálu, všem našim členům za veškerou podporu, moc si toho vážím, díky moc. Tak jo, takže to by bylo ještě ta jednou z dnešního videa všechno. Jak jsem říkal, všechno máte v popisku videa. Nezapomeňte se zapojit do mé soutěže. Myslím si, že to stojí za to. Aspoň tu šanci. Všichni máte stejnou. Takže já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.